Ahoj, já jsem Fína, vítám vás u mého dalšího videa a dneska si uděláme banana bread. Jestli mě sledujete, tak víte, že já ráda peču a vařím a několik z vás mi psalo o nějaký bezlepkový recepty, takže jsem se rozhodla, že si uděláme gluten-free banana bread. Co dneska budeme potřebovat? Samozřejmě, budou to 3 zralé banány. Budu používat mouky, které jsou přirozeně bezlepkové, a to je rýžová a pohanková. Potom nějaké rostlinné mléko, já mám nejradši mandlové, takže mandlové použijeme. Javorový sirup a kokosový olej. Na chuť je určitě skvělý přidat nějaký vanilkový extrakt, ale já ho dneska nemám, takže použiju aspoň vanilkový cukr. Jako další budeme potřebovat třtinový cukr a bezlepkové ovesné vločky. Aby nám chleba pořádně nakynul, tak určitě budeme potřebovat nějaký kypřící prášek. Aby jsme to měli naprosto perfektní, tak použijeme i chia semínka z vodu a udělá nám to vajíčko. Poslední detaily, aby to bylo naprosto dokonalý, tak je určitě skořice a jestli nemáte alergii na oříšky, tak jakýkoliv oříšky a já mám nejradši vlašský. Určitě nezapomeňte, že celý recept a všechny důležité informace budete mít dole v popisku videa a my se na to vrhneme. Jako první si připravíme naše vajíčko a na to budeme potřebovat jenom vodu a chia semínka. A poměrově to vychází tak, že na jednu lžíci chia semínek použijeme 2,5 lžíce vody. Pořádně to zamícháme, necháme to asi 5 minut odstát, aby nám z toho vznikl takový gelíček a vrhneme se na všechny mokré suroviny. Tak. Necháme si to odstát, jak jsem řekla, a vrhneme se na všechny mokré suroviny. Tak, do velké mísy si teď oloupeme a rozmačkáme 3 banány. Teď přidáme 100 ml javorového sirupu. A další mokrá surovina je mandlové mléko, a to přibližně tak 180 ml. A teď přidáme naše vajíčko. 3 lžíce kokosového oleje. Jestli jsem na něco nezapomněla, tak už tam máme všechno, takže to teď hezky zamícháme tady vařečkou. Takhle máme hotovo a teď si vezmeme další mísu a budeme dělat suchý suroviny. Jako první dáme do mísy pohankovou mouku a stejné množství rýžové mouky. K moukám přidáme i 0,5 hrnku ovesných bezlepkových vloček. A protože jsme použili hodně toho javorového syrupu, tak teď už tam přidáme jenom 3 lžíce třtinového cukru. Místo vanilkového extraktu použijeme ten vanilkový cukr a dáme asi tak 2 menší čajové lžičky. Těsto ještě trošku osolíme. Už to budeme mít skoro hotový, ale ještě samozřejmě musíme přidat kypřící prášek a skořici. Kypřícího prášku tak 1 velkou čajovou lžičku a skořice 2 lžičky. Máme už tam všechno, takže zamícháme. Ještě než spojíme obě dvě části dohromady, tak si nadrtíme ořechy a ty přidáme klidně do té suchý nebo do té mokré, je to úplně jedno. A teď už obě dvě směsi spojíme. Máme zamícháno a můžeme přendat do formičky a určitě nezapomeňte na pečící papír, protože si myslím, že to potom z toho nevydolujete.
Už teď to vypadá a chutná skvěle, takže jsem zvědavá, až se to upeče. A budeme to péct na 180 stupňů přibližně hodinu a prostě to sledujte podle barvy. Je o hodinu později a banana bread jsme zrovna vytáhli. Měli bychom ho ještě nechat vystydnout, ale já už se nemůžu dočkat, takže ho jdeme ochutnat. Je to opravdu hodně horký, protože jsem to teď vytáhla a ještě z toho pára, ale kousek ochutnám. Myslím, že se opravdu poved, je opravdu skvělý a nadýchaný, takový vláčný, ale určitě, než ho budete jíst, tak počkejte až vystydne. Tohle by byl celý dnešní recept. Děkuji vám za zhlédnutí videa. Jestli se vám tento recept líbil, určitě nezapomeňte dát like a jestli mě ještě neodebíráte, tak odebírejte můj kanál. A já se na vás budu těšit příště u dalšího videa. Na viděnou, tvoje Fína. Myslím, že jsem to řekla všechno a jestli jsem to pomotala, tak se budu zabít. Tak. Jeden, tři. Dále. Tak ještě jednou.